Ahoj, tady Mravenec 33 a já vás vítám u mýho prvního let's playe z hry Minecraft. Ta hra mě baví, tak jsem se rozhodl, že bych ji mohl začít natáčet. Nemám teda originál Minecraft, hraju bez cheatů, bez modů, mám jenom Optifine, ale originál Minecraft už ho mám zakoupený, tak už by měl přijít. Tak jdeme rovnou na to, tak vytvoříme si nový svět, pojmenujeme si ho třeba Mraven LP. Game mode survival. Bonus čestku nechci a dám si třeba Mravenec 33 a smajlík. Tak vytvoříme si nový svět. Snačně. Tak jo, tak jdeme se tady trochu rozhlídnout. No, že tady bude nějaký místo k zabydlení, aspoň nějaký strom. Ale kravičky. Wow, jak to laguje, nelaguje. Jdu zabít, ať mám nějaký maso. Mám, jsem si trhnul sít. Nebo to bude rychlý. Co, žádný maso? A taky zabiju tady ty. No jenom expy, ty jsou mi teďka tak trochu k prdu. Neboj, to bude dobrý. Tam, kam jdeš, najdeš klid. No, jedno maso, 2 kůže. Tak ještě jednu krávu zabiju. A potom si schánět teda nějaký místo na bydlení, nějaký strom, nějaký stromy, abych mohl. Jo, 3 stejky, to mi zatím může stačit. Ještě tak se sem ještě vrátím, vím, že krávy jsou tady. Se rozhlídnem. Takový skalní městečko. Hele, kejvka. A nebo to je možná jenom bůh světla, nevím, já si to. Tak nakopeme si nějaký dřevo, já si udělám dřevěný krumpáč, nakopu si tady kámen, udělám si kamenný krumpáč a potom bych se mohl zavrtat do hory a najít si nějaký ovce, bych si mohl udělat postel. Zničíme ten strom. Jau. Umři, hoříš, tak umři. Stejně by ses nedožil. Parchant. Tady kopu strom a on mě vyruší. Vyrostl tady cripple strom, tak já ho skácím. Jo, dřevěnou sekírku si dělat nebudu, to je úplně napřed, to vůbec neurychlí to kopání. Tak, to je asi všechno dřeva. Tak, já se jdu tady zavrtat, jenom tak drobně. Rukou teda, že kámen si něčím krumpáčem, to si vyrobím. Tady se takhle zavrtám. No, tak to si udělat hned. Ne, já jsem chtěl mačnout shift. Tak. Asi styky. Děláme si krumpáč. Děláme si tady takovou drobnou místnost. No, jo, potřebuji asi tak zhruba 11 koblů na pec a na krumpáč. Stojí. Jo, tam se asi někdo cachtá ve vodě. Takže jo, tam jsem na té hoře viděl uhlí, tak se ho potom půjdu vykopat. Jenom co si to tady trochu zvětším. A nebo to bych mohl vykopat za kamerou, ale tak teďka se asi, já nevím, uvidím. Stačí za začátku jenom taková menší místnost, že zvětšit si můžu vždycky.
Jo, no nevím, jestli si mám dělat dveře, jo, udělám si je, ať radši, ať by sem nikdo nevleze. Ještě nudle. Hrozný. To vylet. Třeba si vemu dovnitř. Tak jo. Tak já si udělám nějaký ty dveře. Doufám, že vím, jak se kraftí. Jo, vím. Tak to je náš nový příbytek. Možná jenom dočasný. Jo, já si udělám pec a opeču si maso. Tak jo. Pojď sem, koblíku. Jelikož ještě nemám uhlí, tak teda budu pálit to dřevo. Ještě jedno tam dám. Tak a já si jdu trošičku porozhlídnout. Ono už se stmívá, nebo co? Ne, ještě ne. Je poledne. Se to obejdu tady. Hele, toho stromu jsem si ani nevšiml. Potom ho skácím, já teďka ještě nějak dřevo výrazně nepotřebuju. Ale meč bych si mohl udělat, no jo, jeden z mých tradičních failů. Dám si rovnou kamenej. A i kamenej krumpáč si udělám. Koblu máme zatím dost. Ještě si uděláme ty styčky. Sakra, jsem chtěl říct tyčky a styky. Vyšlo z toho styčky. Ježišmarja. Tak jo, tak máme meč. A já se jdu malinko porozhlídnout. Víme. No, já se jenom takhle kouknu nahoru, jak to tady vypadá. Potom si tam vyzvednu to maso. Ale jestli tady... Wow. Dobrý. Já tam asi skočím teď. Než tam vylezu, tak bych si vyplejtoval celý hunger bar a to nechci. Potom si tady budu muset nějak upravit to okolí, abych mi tady líp lezlo. Mám si pec. Tak, bezvadný. Já se budu kouknout teda rovnou po těch ovcích a rovnou se napapáme. Nebo počkejte, já s ním radši tenhle. Sice budu chvilku otrávený. Pojď sem. Jo, a já si můžu cestou i nakopat nějaký dřevo. A tamhle je džungle, tak tam by mohly být. O tom se můžu kouknout potom. No, kouknu se tam za kamerou, tady to můžu i malinko prohledat, nebo najít ty ovce. Tak vykopeme dřevo, protože toho není nikdy dost. Ne. Dám si krafťák. Jo, no. Mnozí chápou, ať to je malinko rychlejší. Tak, ještě tenhle ten kousíček. Brýzový nechce, to máme stejný. Hele, slepička. Hnedka tě budu zabít, jenom tady skácím tenhle strom. Jak dlouho? Jasně. Tam se spodělá. Smrti neutečeš. A nebo možná jo, kašlu na ní. Tak hrajeme. Běžíme. Sugar. No ale toho je tady poměrně dost. Nic si veme. Čau. Zeleničky chci. Čau kravičky.
vydáváte víc hungerbáru, tak si... To byla kejvka? Ježišmarja. Tak hustý les, že se skrz něj nedá jít, no jasně. A to je docela pěkná krajina. Já nevím, proč mi to neběhá. No a oni tady asi ty ovce nejsou. Já už, no ono to zapadá, tak já už se pomalinku vrátím domů. Se aspoň můžu schovat. A když tak můžu během té noci, když ještě nemáme postel, tak můžu teda kopat trošku jako dolů, abych nakopal nějaký kobl a navíc bych mohl i něco najít. Třeba nějaký iron. Nebo diamanty. No ty asi... Nebo já si to tam asi jenom předkopu. Tamhle honem. Jenom si tam předkopu takový ty základy. Slepičko. No neboj. Tak jo, já už to asi ukončím, jenom zalezu domů. A je, lak. No honem, než to vyleze, honem, poběž, honem. No dobrý, to stíháme. Tak jo. Tak já si rychle zalezu domů. Nebo jestli se tomu tak dá říkat. Ja. Tak jo, tak já se s váma asi rozloučím. Tak u příštího dílu, ahoj.